Takže vítám vás na dalším dnu, našich dnů antikapitalismu. Následující meeting se bude jmenovat Otřesy v Turecku. Kurdové uprchlíci půjčí ústavní referendum. Jako hosté zde přivítáme Erkina Erdogana ze strany HDK, Lidový demokratický kongres, a Ramazana Aksoje ze strany HDP, Lidová demokratická strana. A tlumočí bude Iva Hamrbajorová. A dám teďka slovo prvnímu řečníkovi. So, hello comrades. We had a very interesting referendum campaign in Turkey. It was interesting because AKP got what they wanted, a majority for yes, but the opposition does not feel themselves defeated. Dobrý den, soudruzi. My jsme měli teďka v Turecku velice zajímavé referendum. Bylo zajímavé v tom, že AKP vlastně dostala, co chtěla, ale opozice se necítí poražena. The official result is very close to each other. 51% said yes, according to the official results, and 49% said no. And this, if we compare these results with the previous general election in 2015, the bloc which was campaigning for yes was dropping from 62-63% to 51%, so around 11-12% drop in their electoral support. Pokud se podíváme na ty oficiální výsledky, tak 51% hlasovalo pro v referendu a 49% proti, ale když se tady podíváme na výsledky na výsledky voleb z roku 2015, tak ta strana, která vlastně byla pro ano v tomto referendu, před těmi dvěma lety měla kolem 62-63%, takže byl tady nějaký propad asi 12% nebo 11% za ty dva roky. The target of Tayyip Erdogan and AKP was actually to get more votes than the previous election, but it didn't work out in that way. And if we look like in detail, if we analyze the results, in all the big cities of Turkey, Istanbul, Izmir and Ankara, the majority of the population was saying no. And if we look, for example, to the districts, in a lot of districts where conservative communities actually the majority, again, no was winning. Takže tedy plán Tayyipa Erdogana a tedy té vlády byl ve skutečnosti získat víc hlasů než v těch předchozích volbách. Ale když se podíváte na rozložení hlasů ve městech, ve velkých městech, tak vidíte, že většina lidí tam hlasovala ne. A zároveň i v komunitách, které vlastně tradičně jsou konzervativní, nebo v místech, kde jsou konzervativní komunity, tak tam také hodně lidí hlasovalo ne. I think this is particularly important because the political discourse of the countries are mostly being decided in the big cities, in the metropoles, where working class is also having an important role. Like if you look to the history, like Russian Revolution, it started in the cities, not from the rural areas. So for the political context of the country, this will be obviously an important indicator for the upcoming period. And as a second analysis, if we look how the Kurdish population was reacting to the referendum, again, a very big majority was saying no. So there was a clear message against the government. Tohle je důležité, protože vlastně ten diskurs politický, o něm je rozhodováno ve městech, klasicky. Ve městech tam máme, vlastně tam je to tam je v té metropoli, tam je i ta vlastně pracující třída koncentrovaná. A takže tento výsledek, jak se volilo ve městech, nám tady něco naznačuje o tom budoucím politickém vývoji. A zároveň, když se podíváme na hlasy kurdské komunity, tak tam taky vidíme, že tam bylo jako jasné ne, nebo že lidé hlasovali pro ne. Even if the war was escalated in the past 2 years against the Kurds, even if it was very, very difficult to campaign for no, especially in the Kurdistan region,
and also due to the state of emergency right now in Turkey, the Kurdish political forces were campaigning for no, and on big numbers they were voting for no by risking a lot of dangers for their life in a way. Takže i přesto, že v těch posledních letech se vlastně ta válka proti Kurdům vyostřila, tak a přesto, že bylo velice těžké a nebezpečné nějak vést kampaň za tedy hlasování ne v tom referendu, hlavně tedy pro kurdské komunity, tak můžeme vidět, že to dělali, že Kurdové vedli kampaň pro ne. I vlastně za ohrožení i můžeme říct i životů. And as the third factor, the results of the referendum were did not have a legitimacy because there were a lot of discussions about the legitimacy of the results. The Supreme Electoral Court decided on the day of the election, actually when the polls were about to close at the day of 16th of April, to accept the votes without a stamp. And this was like creating a kind of scandal for the election results. Here the logic of the electoral courts was like to have stamps on the papers where people voting in order to be sure that the paper they give to you in the voting poll is the same one that you give back in the brief, in the letter, the one you give back. So they decided to accept these votes, and it was the number of the votes which did not have stamp is, according to the claims, 2.5 million. So the result was like 1.3 million between yes and no. So 2.5 million votes are, did not have a legitimate requirement. Taky vlastně byly otázky legitimity těch voleb, protože vlastně v den voleb ten nejvyšší volební soud, nebo nejvyšší ta volební organizace, prohlásila, že mají, že se při počítání hlasů mají počítat i volební lístky bez razítka. Tady vlastně bylo s tím rozhodnutí, že všechny hlasy mají mít na sobě razítko, když člověk jde volit, aby bylo tedy jasné nebo jisté, že ten volební lístek, který vlastně člověk obdržel a dal do té urny, že je ten, který se potom počítá. A takže tohle tedy, z toho by bylo takový skandál, když den voleb ten nejvyšší soud prohlásil, že se mají počítat i lístky bez těch razítek, protože těch lístků bez razítek spočítaných potom byly tak 2,5 milionu. A to rozhodnutí toho referenda, to bylo velice těsné, bylo to tak 1,3 milionu. To znamená, že vlastně 2,5 milionu z těch hlasů to mohlo rozhodnout. And both opposition parties, the HDP, which I'm also a member of, and the CHP, which is the Kemalist party, kind of a social democratic party, both opposition parties stated that they don't recognize the result of the referendum. So they were objecting to the legitimacy of it. And then after the referendum, directly a movement on the streets started, like tens of thousands of people were demonstrating in big cities against the referendum results. So what I'm trying to say in short is that the result was not a success for the government, definitely. It was a defeat, and the movement was feeling themselves strong to challenge with the results. Opoziční strany, jak tedy HDP, když jsem členem, tak i CHP, což je vlastně kemalistická strana, taková sociálně demokratická, tak prohlásili, že neuznávají výsledky tohoto referenda, že není, že ho neberou jako legitimní. A zároveň po vyhlášení výsledku se začalo prostě budovat hnutí v ulicích, lidé začalo chodit jakoby do ulic a ten odpor jakoby je tady silný, nebo jako ty lidé mají pocit, že prostě cítí se dost silní na to napadat výsledky tohoto referenda. Takže jako rozhodně to nebylo vítězství pro vládu, pro prezidenta, jako byla to porážka,
proč je to hnutí zde cítí silné. I want to talk a little bit about the content of the referendum and why it happened, what was the reasons of this referendum, if it was only because of the personal ambitions of Tayyip Erdogan to seize more power, or if there was something more to that. Teďka řeknu něco o tom obsahu toho referenda, o tom, co se vlastně stalo a proč, jestli tedy šlo jenom o osobní mocenské ambice Tayyipa Erdogana, nebo jestli tam tady bylo něco víc. So for the revolutionary socialist perspective, obviously we should look to the class dynamics behind these political developments. And what we saw with the referendum and with the acceptance of the presidential system in Turkey was actually the last step in the restructuring of the Turkish state. And it didn't start in 2017, but it started in 2011, I would say. Tedy pokud chceme mít perspektivu revolučně socialistickou, tak se musíme tedy podívat vlastně na třídní rovinu tohoto problému. A co tady teď vidíme, tady to referendum, tak to byl vlastně poslední krok v celkovém přebudování, v celkové restrukturalizaci tureckého státu. Což nezačalo v roce 2017, ale řekl bych, že to začalo už v roce 2011. We had very moving political sphere actually in Turkey. Probably you follow also in the news. There was a coup attempt in last year. Before that there were corruption scandals, a lot of like conflicts were popping up. Actually, this is because of the class AKP is representing, I think. AKP is not representing the big bourgeoisie in Turkey, but they are more representing the middle classes in Anatolia, in the rural areas, and the emerging parts of the middle bourgeoisie, which was becoming more and more powerful in the rule of AKP starting 2002 until 2011. Jak můžete vidět možná ve zprávách, tak v Turecku je velice pohyblivá politická scéna. Minulý rok jsme tam měli pokus o puč, předtím byly různé skandály s korupcí a podobné věci. A toto, vlastně tyto pohyby se dají, souvisí s tím, jakou třídu reprezentuje AKP, ta vládní strana. Není to ta velká buržoazie, prostě velkopodnikatel, ale je to hlavně střední třída, jsou to hlavně střední vrstvy, které teďka v Turecku získávají čím dál tím víc na relevanci a získávají čím dál tím víc nějaké moci. A tento pohyb tedy k reprezentaci té střední třídy v AKP můžeme vidět vlastně někde od roku 2002 do roku 2011. AKP is not a Kemalist party, so when they came to power in 2002, first thing they were doing was to challenge with the bureaucracy of the state, which was controlling the state structures. And the bureaucracy has the ideology of Kemalism, which is the founding ideology of Turkish Republic. So from 2002 to 2011, the fundamental thing AKP was doing was to challenge the Kemalist sects of the Turkish bureaucracy in order to maintain in the power. And when they were sure that they could do it after the referendum in 2010, then they started to challenge with the other parts of the state, which was, I would say, the big bourgeoisie in a way, and in order to do that, they were restructuring the state. AKP není kemalistická strana. Vlastně v momentě, kdy se v roce 2002 AKP dostala k moci, tak začala vlastně útočit na byrokratický aparát státu, kemalistický, protože kemalismus, vlastně ta státní byrokracie je kemalistická, kemalismus je ta ideologie, na které byl Turecká republika založena, a AKP vlastně proti tomuhle vedla nějaké kroky
aby se mohla udržet moc proti té státní byrokracii. A když vlastně v roce 2010 v referendu se jí jakoby tohle povedlo, nebo dělala nějaké prostě úspěšné útoky na tu státní byrokracii, tak potom se vlastně šla jakoby dále v tom útoku na ten současný stát, nebo na ten turecký stát, takže vlastně útok na třeba velkou buržoazii. So the bourgeoisie around AKP was getting more and more self-confident and more strong, and they were starting to control more and bigger and bigger capital. And then, they were competing with the other sects of the traditional Turkish big ruling class. And when AKP decided to challenge with that, they were starting by restructuring the education system. And when they started to do that, they were then conflicting with actually some forces which they were collaborating in the past decade. And and this was leading like a big fight within the state mechanism itself. So then this was triggering the corruption scandals and popping up the corruption scandals. Some parts of the state was then like trying to jeopardize the peace process, and they were trying to stop it. In order to do that, they were trying to sentence or trial the head of the Turkish intelligence. Takže vlastně nějaký několik let, nebo ta buržoazie se cítila jako dost jako měla sebevědomí pod tou vládou AKP, ale potom tedy, protože kontrolovali čím dál tím větší kapitál, měl čím dál tím větší moc, přesně tam docházelo k nějakému pořád jako různým jako bojům nebo střetům třeba mezi různými částmi té tradiční turecké jako vládnoucí třídy, ale potom tady vlastně AKP začala útočit na tu velkou buržoazi, takže tam docházelo k různým takovým jakoby střetům s lidmi, se kterými původně spolupracovali, nebo se skupinami, se kterými původně spolupracovali. Tohle co začala ta vláda, jedno z těch velkých věcí bylo, že udělali reformu školství, školského systému. A tady z toho potom vznikaly různé korupční skandály právě. Jedna z věcí, která se tam stala, že vlastně dokonce byl i soud. Měl být dokonce souzen i vedoucí tureckých zpravodajských služeb. To se tady potom nestalo. And then, this trial didn't happen because the government did not allow it. But then this was leading, this inner conflicts and inner fights were leading to the attempt of the military coup. So some parts of the bureaucracy and some parts of the, I would say, parts of the Turkish bourgeoisie felt so much trapped. So they were trying to attempt a military coup to get rid of the AKP government. So if we look like from 2011 to 2016, the Turkish ruling class atmosphere was like a war field in a way. Ten soud tedy potom se nestal, protože ta vláda nedovolila, ale tedy vlastně ta některé ty části státní byrokracie a té buržoazie už jako začaly nějak jako téct do bod a to potom vedlo k tomu pokusu o puč v roce 2016. A takže vlastně v tu dobu ta politická scéna turecká byla v podstatě jako válečná zóna. These conflicts were the main dynamic behind the constitutional change. And for AKP and for some parts of the Turkish ruling class, to have a constitution which has a presidential system was the only way to have a stable way of ruling the country. Because in the presidential system, now we don't have a parliamentarian system anymore, so the government will not be shaped through the parliament, but it will be shaped
through the president, whoever will be elected as the president. So in order to do that, some parts of the in the election should have more than 50%, and that person will be making the government. So it's likely that it will be always from AKP or from from political currents which are close to them. Takže ty části té vládnoucí třídy, tedy kolem AKP, měly v tomto prostředí pocit, že jediné, jak si udržet stabilní systém, je vlastně úplně restrukturalizovat ten stát. Tohle byla ta hlavní hybná síla za tím referendem. Teď tedy potom uznání toho referenda parlament, nebo už nemáme parlamentární systém, už parlament není to, co nějak jakoby je utvářeno hlasy, ale je utvářeno prezidentem. A ten prezident vlastně je tedy člověk, který získá přes 50% hlasů. A to tedy nejspíš bude vždycky někdo z AKP nebo z podobných stran vlastně přidružených. But obviously it will be more complicated than it seems, and I think the referendum results are also proving this. Because when the government is deciding to push more for the oppression, and if they are pushing to deny all the oppositional forces, and this is leading to a situation where all the opposition forces are having a tendency to unite. And that's what we had actually in the no campaigns in Turkey. All sorts of left-wing forces in the Turkish and Kurdish political scene were getting united, and more or less all the voices against AKP were coming together in a way. So this was creating new sorts of dynamics for the left struggle in the working class. Toto tedy samozřejmě může být mnohem složitější, než se to zdá, protože tím, jak se ta vláda snaží jakoby zostřit represe opozice, tak tím vlastně mají vše možné opoziční strany a skupiny tendenci se spojovat, se sjednocovat. Viděli jsme to, že vlastně v té kampani za ne, že tam byly různé turecké, různé kurdské strany a že tedy se nám tady sjednocuje nějaká ta opozice, a což je tady dost zajímavé jako třeba pro hnutí právě pracujících. But it's also not so easy to have a concrete result in this, because the 50% which was saying no in the referendum does not have a political representation. And if we look to the political forces who were campaigning for no, it's very diverse and there are many various wings. But the main problem is that a big part of the no campaigns was being was being led by the Kemalist party, which is the kind of the biggest problem in the opposition in Turkey. Ale zase to taky není tak jednoduché s tou opozicí, protože těch 50% lidí, kteří volili ne, tak v podstatě nemá žádné politické zastoupení. Můžeme, když se podíváme na ty politické aktéry, kteří vedli tu kampaň za ne, tak je tam sice široké spektrum různých stran, ale největším subjektem v tomhle byla ta kemalistická strana, což je teďka ten největší problém v opozici, že to vede tato strana. There are very basic examples for that, like because Kemalism is the foundation pillars of the foundation of Turkish Republic, so all the CHP always have the tendency to act in the name of the state. Like, for example, there was a discussion in the past year in the parliament on immunities of the parliamentarians. AKP wanted to revoke the immunities for the opposition party HDP, and CHP was voting with them. So it was a decision of the all the establishment parties, and which is and CHP is part of this establishment. Another example is with the with the Syrian war, and again the same was happening. CHP was
supporting Turkey to be an active part of the Syrian civil war. Tím, že vlastně ta kemalistická strana, že kemalismus je ideologie toho tureckého státu, tak ta CDP, CHP, tedy vlastně hlasuje jakoby v zájmu toho, nebo v zájmu tureckého státu. Mohli jsme to vidět jeden příklad, když chtěla AKP zrušit imunitu poslanců strany HDP, opoziční strany, tak CHP hlasovala s ní, hlasovala tedy vlastně s AKP. To samé při hlasování o syrské občanské válce, tak také vlastně CHP se spojila s AKP pro zapojení do této války. But one should also remember that in the referendum campaign, the conflict between the leadership of CHP and the bottom of the party was becoming like becoming a very big one. For example, in the day of the referendum, a lot of people from CHP was protesting against the leadership of the party with the demand to announce that this referendum was illegitimate. They didn't do it in the beginning, but in a couple of days, their leadership had to do it. But in a way, obviously, because the leadership of CHP is part of the establishment, they will try to de-escalate the situation. And I think this will be the main challenge we will see in the left struggle in the upcoming period. How we will shape the political representation of this 50%. Mohli jsme ale vidět také v té kampani před referendem, že tam se velice jakoby ukázal rozpor mezi vedením a základnou té CHP. Že když v den referenda si požadovalo vlastně řadoví členové CHP, aby ta strana prohlásila to referendum za neplatné, nebo za to, že není právoplatné. To tedy v tu chvíli neudělali, ale po několik dnů později vlastně byli donuceni k tomu, nebo už jako řekli, že ne, referendum neuznáváme. Takže tohle taky tam může mít nějaký zásah do toho boje. And this will shape like So, for example, now we have new formations. Like an important one I would like to name is the United Front for Democracy, where we have HDP, a lot of people from peace movements, trade unions, also some people from social democracy, but the ones which are not like hardcore Kemalists. And the main demand of United Front for Democracy is to come to an end with the emergency of state and to fight for democracy, actually. And this is the only way we can follow, because there is no other way than to fight on the streets, to change the political system again, or at least to influence it in a democratic way. Vzniká nám tady hodně nových hnutí, například Jednotná fronta za demokracii, ve které je tedy strana HDP a různé jiné, jako nějaké třeba mírová hnutí, nebo nějaký sociální demokraté, ti, kteří nejsou jako prostě to tvrdé jádro kemalistické, nebo jsou tam také odbory. A toto je vlastně tak ten jediný způsob, jako jak můžeme pokračovat v tom boji. Vlastně snažit se za nějakou demokracii, za zrušení toho výjimečného stavu a vlastně bojovat v ulicích a vlastně tímto za nějakou tady změnu proti tomu státu. So for us this is the
For revolutionary socialists in Turkey, this is the united front we are trying to build. A united front which is not nationalist, which is not Kemalist, but trying to unite all sorts of all parts of working class against the oppression of the government. And I think this is a chance because even in the electoral base of AKP, a lot of people or a lot of wings are not happy with the policies of the of AKP leadership. And yeah, a lot of Muslims are also fighting against AKP. And if we can create an effective way to bring all sorts of democratic forces together to demand peace in the Kurdistan, to demand democracy for Turkey, then to demand rights of the working class, then we have a chance to change the country and to bring back it to democracy. Že pro nás jako revoluční socialisty v Turecku toto je vlastně to, ta naděje, vlastně hnutí nějaké té pracující třídy, jako spojit takhle v této jednotné frontě pracující třídu. A můžeme vidět, že vlastně i v AKP, lidé, co jsou členy AKP, tak nesouhlasí s tím, co ta vláda AKP dělá někdy. A takže tedy... Takže vlastně to, co je teď cílem, je vytvořit tedy nějakou tu jednotnou frontu, která vyžaduje mír v Kurdistánu, demokracii v Turecku a práva pro pracující třídu. Yeah, Turkey is the country of conflicts, and if we can successfully unite the working class, then we can change it. Yeah, that's what I want to say for now. Thanks. Turecko je tedy zemí konfliktu a jestli tedy to chceme změnit, tak potřebujeme jednotné hnutí, vlastně pracující třídy. To je všechno, co řeknu. اول نجا مرحبا جوره از اشتغالی اخوه کردی بکم گور دبتا ترکی زمان ترکی نه زمان اکادمی که لی ازان اکا پیش کنه مهد عبدو بمینم به زمان کردی اکادمی که و نه اکادمی که پساتله یا تدکا بودو سوی پرویت گلات کرچینه kurdiský jazyk všeobecně není jako ve škole učený, ale jako politický jazyk. A uvidíme teďka, jak to bude i politický nebo politický jazyk, jak to bude s tím, tak teďka vám převedeme svůj projekt. Štagaliame sar Penabera, sar kurdy Tyrky u Berchodana Rojavabe. Teďka budu mluvit o uprchlíci, které utíkají ze svojej vlasti, o tureckém Kurdistánu a o Rojava syrijském Kurdistánu. Ana peşi gerek emzane bin harba suri çava çebu, kengi çebu, u ev peynaber iş kurdu erketti. Haberi harba suri li Mısır'ı u Libya'yı buhara araba çebi bu belki bir bir yave. Nadiju musime vedet kriza çalta valka ktori su uprisi işli ta şi prvi krat to işli v Libiye a v Libiye a v Egipte to začalten te nepokoje. Recep Tayyip Erdoğan fikri go nav du hafta skarım Suri rajim deste xwa. Hatta fikrawi du go zehre nav du hafta Şam'e ez imej bik. Yani du lo fikri iş serveji çaga go penaberat der yexwa haya sone vekir.
prezident Recep Tayyip Erdoğan prvýkrát jako myslel, že bude, to bude ta válka trvat strašně krátkodobě a uprci budu otevřet svoje okryky, že budu do Damašku a bude tam modlit v mešite Damašku. Le ev fikri üçeyne bu nezika 5 saladır ev harp hina heye u nezika 3 milyon penaber hina Türkiye'yi u nezika 2 milyon penaber la Avrupa'yı u halevan penavera gelek zor ya zor buna ve la Avrupa belki hindiktir le Türkiye ezber şulo bejim anaka jbo jiyana khat şulo yani duve merineyi Ty uprchlíci, kteří jsou momentálně v Turecku kolem 3 miliony a 2 miliony utekli do Evropy, uprchlíci, kteří jsou v Evropě, asi se mají moc lepší, než kteří jsou v Turecku. V Turecku žijí na, aby žili. Já žiju mezi smrti a žitě, takže mají velké problémy v Turecku. Hale penaber Evropa už mi větr zanin zaten ulverin, čeho chci žít bínen. Le penaber Turki, nezika 3 milion penaberen, az čeho žer běžím, anaka le Turki bere šuhle vala, šuhle kalkere kurt četkirin. Hakevan nezika 5 milyon Türkiye bu. 5 varakı Türkiye bu. Anaka penaberin Suri nevi nevi. 25 varakayı. Gor hesabı euroji zgumantkım 4 5 euro. Pşetim v Turecku te najhorşe prasedali kurdiski pracovnici to mieli kolem 50 lir normálně a když přišli ty uprchlíci ze Sýrie z ostatních států, takže se stalo, že oni pracují za poloviční cenu, asi 25 lir, a to je asi 4 nebo 5 eur za den. Mezne Evropa di halit binin penaber çilone, yani şu çıkaratkın jiyanava çavayı, Le unzanın beri ve salke, nilsalunike seroke Almanya Angela Merkel u Recep Tayyip Erdoğan hatın bahevdu go bilaka penaber neyin Avrupa? Le Türkiye biminin, nemiji Ali Karyava bikin. Le anaka tişki ulu çebo, eri penaber anaka gele kurtnarın Avrupa, sekini. Vek kere jekrim vi işi yani anaka nikarın erin Avrupa, le jiyanavan haraptır jibu. Bere fikri var ne bu? Karibun, Çuban, Avrupa ve anaka ev fikri ciddi desteği var rağıştın. Uprtisi kterici yuhturesku pşetim ya mieli nadeye abi işli do Avrupi kdiş Angela Merkel a Recep Tayyip Erdoğan sa dohodli, že budu držet všetky uprchlíci v Turecku a budu jim jako pomáhat, ale ta situace uprchlíkům v Turecku se zhoršila a zhorší z dne na den. Anaka nufusa Almanya, Avrupa z gumantkın nezika 510 milyonu, dünyaya hemen 21 milyon penaber heye. Anaka gav 21 milyon penaber hemme ben Avrupa aslında tişt ve Avrupa çeyin abi. Karın vana hemme araşı. Türkiye, nüfusa Türkiye ve Almanya ve hevduyu, nezik hevduyu 8 milyonu. La Almanya hemme dere penabera milyonu kayı. Le Türkiye tene penaberi Suri 3 milyonu. Ve penaberi diji güven bahsibinin nezika 5-6 milyon penaber hayı. Já si myslím, že jako celkově v Evropě žijí kolem 510 milionů lidí a na celém světě kolem 21 milionů uprchlíků jsou. Kdyby ty všechny uprchlíci přišli do Evropy nebo někde jinde, možno, že by mezi sebou by mohli to, ten problém vyřešit. Ale jenom v Turecku jako
Turecku a Německu je stejný, mají počet obyvatel. V Turecku momentálně je 3 miliony ze Sýrie a dalších 3 miliony z ostatních zemí, takže v Turecku momentálně žije asi 6 milionů uprchlíků. Amžur ve Femkin autochazin govulobin. Yani da khoziyawan ev. Khozin go penaber naftiki biminin neyin Avrupa. La Avrupa'yı partiye nasyonalist derketini ber. Evji vitişti Troazın yani karım ve bizdildi Beijing. Le tişkiulu hayı al penabere Suri ne tane penabere Arapun penabere Kürce bun hamiş Jiroja vadatı bun Türkiye Çagago Kobani Dora Kobani be işte hatı bu girtin. Tije penabere yani nezika milyon milyon Kürci hatı bu Türkiye. Ty uprchlíci, kteří jsou v Turecku, všetci nejsou jako Arabové, mezi nimi asi milion Kurdů, kteří si utekali z Rojavy, jako ze Sýrie, protože když byla Kobane, válka Kobane byl obklíčený s tím tureckými organizacemi a Tureckem, takže ty moc lidí Kurdů utekali do Turecka taky. Le nezika navdı saladı berkhodana Rojava gelik bilin bu. Ev berkhodan kırgo ev nezika milyonu Kürt disa herin Rojava. Anaka le Rojava harbi gelik mezin heye. Le bave harbi jiyan jiye heye. Yani gele Kürt nav ketini mala khoye hamit işte khoye çekirini yani serkirini. V Rojavi to poslední doby všetky Kurdy, všeobecně všetky Kurdy, kteří utěkali z války ze Sýrie, oni vrátí naspět do kurdské části, protože kurdský lid tam bojuje a je tam je aj válka, aj lidi, kteří starají své rodiny a jsou v bezpečí tam v kurdské části. Eftiš ve pešmetky go harp chlas bebe. Go insan karı mı jiyana kabukken kes ti kes na khazı go balada khader ki beder ve ana go hamet tişred hare insan khazı go balada khabi tuzaro ki ayul verip çe bu jiyana khal ver çekriye dare ver nast ki erde ver nast ki yani hamet tişte ve ver jiyan bu ser ve ana kam karın ve bejin go harba suri go khalas bu ba epena barzetten çenet bu. Teďka my víme, že když tam je válka, lidi utěkají a určitě oni nejsou, jako nechci utěkat. Kdyby ta válka v Sýrii skončila, určitě by ty uprchlíci, kteří žijí v Evropě nebo v Turecku, v jiných částech tam vrátili na svoje vlasti, protože oni tam žili svoje, když byli malí, poznají svoji přírodu, svoji vlast, tak všechno oni by určitě vrátili do svoje vlasti znovu. Le em vezanın devleti Avrupa ve Amerika nahozu go ev harp خلاص bibi. Anaka gor fikri ki dibe Amerika gelik petrol derketti. Yani ne zavandı sala kaynakı petrol evan gelik bilin buyu. Yani teravandı ki. Le Suri nav Orta Doğu tişki ulayı Amerika خوازه گو پترول ور نریده کی آنکا روسیا و دولتی ده قرشی امریکای امریکا ده بیجی بلا قزور لحفدو خینم او پترول نریده کی آنکا امدرن اره راسته لور حربه کس نکاره به پترول تشکی بکی و سروه امریکا چی خوازه او چید بی آنکا لور تنه کرد برخوادانا خواه بلنده کن و جیانک نه لودره چه دکن سر و بلکی گوام جریا کرده هرن لوام بنرن بلکی هم کارت تشک جیانک خوشک چه کن ور و سیریه تا والکا اسی تی زاپادنه شتاتی امریکا نخسی سکونچه ابی سکونچه تا والکا پروتوژه تام یه سو بلکه رزربی نفتی Takže Američan je možný, že teďka mají
moc nafty jako svoje území, ale nechtějí tu naftu, která je v Středním východě, vytažit, aby išli někam jinam. Protože to oni, ani Evropa, ani Amerika nechce, aby skončila ta válka v Syrii. Jediné, který to chce, který jako opravdu bojuje, to jsou kurdský národ, kurdský lidi, kteří tam bojují, a uvidíme, co bude dál v blízké době. Ana Rojava az Hartum bejim kurd le ulurdan tani kurdane lur arab jehane suryani jehane ermeni jehane hamme behavdur ve berhadane dedin gom bepersin chawa chid be ana orta doğu am nastıkın yani mezhep harta hartum behavdur pevd için efle ve araba pevd için ve ev jehan chawa chid be ev jehan be fikra به فکر سوسیالیسم به فکر کمونیسم چدی یعنی گوری فکراوان آنکا محله محله انسان کارن جیانه خواه چکن او چیت خوازن گوری وی چدی بی سوریانی ناخد کارن جیانه خواه چکن عرب کارن کرد کارن و او مدل ها او مدل نه بری جی گلک سرهلدان چی ببون لی او سرهلدان دولت devlet dedi sahiçti bu. Anakalil Rojava fikra devlet dedi guheri. Anakal nevek devleti beriye. Yani el fikir hemi komal nakhadı karın jiyana kha çekin. Momentanli Suriye'ye tavalka ale tam Kurdovi Yakub Rojavi neji yönüm Kurdovi tosu Arabi, Kurdi, Armeni, Asurani všetky ty národy a národnosti, které žijí spolu, spolu bojují proti tím nepokojem, oni jsou společně bojují a oni společně chce žít, jako v Středním východě, hlavně v Rožavě se změní systém, jako ten systém do teďka, který nebyl. Oni chceli změnit ten systém a ten systém je v socialismu a v komunismu to bude určitě pokračovat a bude dopředu z dne na den se zosilnit. Ten sistem. Le ev sosyalizm nevek sosyalizma beri ago mepçayo xaditi ev sosyalizm yek sosyalizm ne? Le devleti mezin ji jivit şti tırsın. Yani tırsı kwani mezin heye dibe lvici jiyane kulo çebbe ve işeme rastnare. Le Kürt çıkaz jideste huvante gor fikre kwe ve jiyane çedikin. و گور فکر رجب طیب اردوغان جی افتشت نه بو او نزانی بو یعنی نه نانی بو شیخ خو و کورد ور خارجی بکن و مزن ببن هیچ جی شی ویت نه بو ل به حمدی وی افتشت چی بو تن سیستم کتوری سا زمنی سلیتین روژاوا تن سیستم اورچته hodně lidí jako ty ostatní státy neuznávají, ani nechceli. Oni to mysleli, že to bude nějaká válka, která bude proti sebe, ale v Rožavě si něco jiného se změní celý systém. Protože ani Američani, ani ostatní státy nechceli, aby to změnilo, protože ty národy a národnosti, které tam žijí, chce být společně žít v míru, v socialismu. A ten socialism ne jako před tím, co jsme žili. Minulosti tady v Československu nebo v Sovětském svazu a tak, ale ten socialismus to něco jiné, které je určitě to bude reálný socialismus. Anaka emla urpanı jbove berkhodani emkarın çipkin gereken veji bejin beri gösta iştagaliyak ve khalas bıkı mesfazın veji bejin جبو برخودانا روجاوا امکارن حساوان بلند بکن انا کا روجاوا حربی استر وی حربی بلکی حسا خو نکارن بینن حیا و دری چقه ج دسته م بی گرک ام بی حسی بلند بکن چقه ج دسته م بی ام کا الیکاریا وان بکن تیت کا میچو موجی مدرات و اوروپی protože v Rožava je válka a lidi tam bojují a nemůžou dělat svou propagandu, jak to dělají.
ale jedině, co můžeme dělat my tady, jako v Evropě, musíme dělat propagandu tyto organizace a ty společné žití těch národů společně. عزيزان اشتغل يا خلفر خلاص بكم جالك سباس جوارة و از جوار ده سلاف ددم برخوادان روجوة و سلاف جوارة جالك سباس تادي سكونشم سوي پرويف ديكوي وام وام شدكي پوزن ا پوزراوو رابولوسي و روجاوي Děkuji obou řečníkům a jenom teďka technická poznámka, my vám pošleme contact list, kdybyste chtěli vidět, být informovaný o akcích socialistické solidarity, tak prosím napište svůj mail a my vám budeme posílat infomail. A teďka tedy můžete už klást otázky na oba naše řečníky. نه دیگه تو کاری سوال آب که اول گفت سوال چه سوالی و هم کاریش باید واجد نکیل کافی میشه و اب سه ساله در بازوی اب ناکوکی به روش رادان این هاتی چکیدن به شهر جهان در ای کمی و شهر جهان در ای دمی پیشی سه سال شهر در روش رادان این نخریایی ایرو هوال کاری به آب نرخینم مثلا پایا کابیتالیسم مدرنی که هری دایان شده جون و پایا اروپا چطور هی اول همبر بی شره جواب بسه که نکه آن اروپا چند یا جگلی اروپا همبر سیستما خود همبر حکومتا خود چواله میاد کولگا ما یکو تاکی دوتاز خانم ترژیکاژه Když byla prvá a druhá světová válka, ty Evropčané tam byli jako změnili ty systémy všechny na středním východě. Ale momentálně je demokratický, moderní demokratický systém, který se chce budovat v Rožavě, ale v Kruzaní. Naši kolegy, co myslí o tom, jak to myslí a jak to bude dál? از اولو بیشیم دولت اروپا و دولت امریکا تش نادم میرم ام کارج دستیوان راجی بری به ست ساله کرد لبه هفت دو بون نزانی بون کردی چی همه کس با عشیرت بالا بون و فکریوانی دولت تنه بون بین عثمانی ده بون و دولت اروپا هاتی کتن عثمانی بالا کرن و حقیق کردا به دولتی ترکیه هفدور خواهد. گرک بری به ست سالا دولت کرده هبا لی و گومگو دولتی اروپا و امریکا حق نادمه. کس حق نادمه رو گرک مرو حقی خواهراش. ایجی سرویجی از آنک کارم وی بیجیم کرد به برخوادانا پککی ره به فکر کوانی مزین چی بود. آنکا گوری فکری وام اب کارن حقی خواهراشن حقیقه های تنه کارن امراجن ایجی سروی از کارن من بیجن تدکا یکو پشت اسی یک پدسا ستول یک کردوی نمائی دو تدکا نمائی بلاسنی ستات پروتجه آنی اوروپا آنی امریکا نخسلی آبی بیلی زالوژنی کردستان پروتجه تی کردستان بیل روزدلینی اپروتو تو نیدو jako to nechali tak, ale v posledním době, které přišel jako PKK a chceli jako samostatnost pro Kurdistan a ostatní části Kurdistanu, tak ta už víme, že oni nám nic nedají, jen my musíme bojovat, aby jsme dostali svoji vlast, aby jsme mohli žít v míru tam svoje vlasti. Tak další otázky, prosím. Tak jestli nemáte otázky, tak vám děkuji za pozornost a
Uvidíme se u dalšího příspěvku. Thank you.